Co tam blíká? Míříš, že to bude nastavený stejně, ne? Doufám. Trošku jít doprava. No, ještě trošku se vezvědí. No a dobře, dejme tomu. Macha strome. Johoho. Tak tento pročísl dobře, no. Si počkáme, až to srovnají. Hop. Ještě tady bych to mohl pročísnout. To je možná, jo, dobrý. Padne mezi ně, tyjo. To je možná moc daleko. A moc doleva. Oh. To je dopředu moc. Ale jo, ještě, jo, dobrý. Trošku. To by mě zajímalo, která to bude. Vůbec nemám tušení. Jo, to je dobrý zásah. No, tak to přeřaď. A to tam pošlu znova, mě to nevadí. To už bude asi všechno, což? Ne, ještě. A celkem jsme to pročísli, si myslím. Jenom toho generála jsme moc nepročísli, ale nevadí. Kolik chvíl? 458, 270... Oh. Hádám, že těch 458 budu já. Jako co jsem střílel s nima. Tak pojďte vydržky. Noob Square. Ano, we want to play a game. It is called Kill the Celtic Tribesman. Nepůjdou, doufám, půjdou, idioti. Let's do this. To jsem neudělal. Což je i tak, nebo co? Ježiš, ti Singers to bude opruz zas. Prostě charge, tyjo, rychle využij toho, že počítač se přeskupuje, nebo co to dělá. Ustupuje. Jeden, ale proč tu stojíš jako štupído? Ale jízda. Fakt? Cože? Fakticky? Ne. Jo. Ne. Já jsem myslel, our general has fallen, to bych to asi rozkopal, tě. Tě jsme 54 mužů, A z toho většina samozřejmě štěpaři. 19 a 20. Zásahů. Ale dva muže jsme si sejmuli sami, to nevím, jak jsme dokázali, ale tak asi štěpaři. Já jsem vyhrál, já jsem tak dobrý? Ne. Jo. Ne. Tak a teď neudělám tu stejnou blbost jako předtím.
Aby šlo. Tak to opravíme. Rovnou vylepšíme vesničku. Protože někdo byl bej a nedokázal to dobít sám, že je počítači. Když měl možnost. Na ty rebely sejmete, ne? Se taky dívám, že Makedonie to taky nedobila, jenom to vykradla, vyloupila. Mám 11 000, mám to do něčeho investovat? Faction Rises, jo, Venecii. Aha, aha. Settlement captured. Má to obranu? Abych to když tak přestavil, ale zajímá mě, jestli to má. Jo, vypadá to, že jo. A navíc ještě teďka moc tady kolem armády nejsou. Římský, tak bych to mohl risknout. Tak ušetříme. Teďka řím, BOOM! Obří armáda. Armáda celá z Pretoriánu se tady vyřítí od někud a vyklepne mě. A nebo ustoupí všechny lodě, no. Taky možnost. Ale co tam dějí Římani, tyjo? To mě zajímá, co tam sakra dějí Římani. V Makedonii. Oni jsou spojenci, nebo? Se pak pojám. Sakra, Atény tam dobili město. No teď se sem, ano, teď se sem vrátíš, ty blbe. Ježišmarja. On jde určitě na ty rebely. Protože jsou na jeho území, tak jde do nich. Mi to úplně jasný. Nasamonis. Sabotáž to ustojím. Výborně. Trošku pozdě, ale dejme tomu. Pergamon se ty konf... Oh. Tady umírají chudáci. A my taky, takže my ustupujeme. To vypadá tady. Zase prázdný město, děláš si srandu? Mi neříkejte, že prázdný je i Řím. No ale teda teďka tady. O, diplomacie. Roma. Jo, oni jsou fakt spojenci s Makedonií, ježiš, má na držky se spojili, ty brďo. Tak tam samozřejmě nejdu, že jo? Tolik armád. Bych si už mohl jít někam takhle sem. Sk
Outriders, není tam něco lepšího k mání? Noble Riders, to zní veselý trošku. No ale lidi budou celkem naštvaní a... Nevím, jestli se mi do toho úplně chce. Plus 2, to by šlo dolů. Jak jsme s výzkumem na tom? 113%. Jsi kote. Tady to furt klesá dolů, tyjo. A jak už to roste nahoru, no tak... Asi se vrátím zpátky. Ať dobijem trošku, ať zvednem trošku tu mor. Morálku jsem chtěl říct, no ale to úplně nefunguje. Tak mohl bych dobít tady tohle město, když tak ho osvobodit, to by byli určitě Etrusci nebo něco takového. Blbý Římani, tyjo. Jsi takový dvě obří zase armády, tam ještě Římani tam dojdou. Pff. Ti si zlikvidovali svoje rebely, gratulujem. Škoda, že jim tu oblast nemůžu dát, no to město. Bylo by to lepší. Ale fakt, jak Syrakuzie mohla dobyt Kartágo. A tam to vypadalo jako nové Kartágo. Asi tohle. Markovaní, Dumnony, super. Wow. Teď by se mi dosa měla zvednout stáne. Research rate. Ups, diplomacie. No, 120%, to už je veselější. Má nová Kartágo, no, přesně tak. Sabotáž. Faction destroyed. Duty calls. Vy mě nezajímáte. I když byste asi měli. Tak jo, že bych to zkusil dobít. Vás tam nějak rychle nedostanu. Že se povám, jak to vypadá tady. V Římě? Ou. 11. legie, super. Proč ne, že? Sakra, nebylo to přes okolo 8 kol, teda chci říct 6 kol.
plus 12, tak to můžu v pohodě postavit. Oni mi to asi celý zničili, děláš si srandu. To je stejný ten kretén, že? Budu se sejmout. Překladá beroučí přišli. Aha. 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 Nemáme nové Kartágo. Že tady není? Jo, já jakože neznámeš. Já tam neobchodu s nikým. Greetings, friend. I've called for good ale. The gods will rejoice at the words we have spoken today. You honor us with these. Co zkusím ještě? Aha. Mě nás nemají rádi, no. Do not attempt to sweeten truth with heart. Dobrý. Gods above. A je to. Marko, ani mě asi lidi moc nebudou mít rádi, ale mají smůlu. Marko, oni budou trošku nasraní teď, co? Oni ne? Dobrý. Tak to jsem rád. Ale tohle je trošku problém. Stejně jako tady zase zničený město je trošku problém. Ups. No což no, co se dá dělat? Dělo se horší věci. I když tohle nevypadá moc dobře. To jakože nevypadá vůbec. O můj bože! What the f- No ty kráso. To je Řím ani teda zajímavý. Ježíš, to zas bude. Ale já se na druhou stranu, kdybych jim dobil rychle Řím. Jen tak prostě loop. Dobít Řím. Markovaně budu potřeba pomoct trošku. A rovnou jim ukážu kam. Vypadá to, že mě... Nevím, jestli jdou spíš na to město, kam jsem ukázal, nebo... To zjistíme brzo. Gebhard mi umřel. Tohle vypadá docela děsivě. A jako pevněný to je. Tam budou potřeba trošku hilfe. Konec konců já asi taky. Hrajeme jenom tu vesnici.
Doufám, že osvobodíme Trusky. Nějací legionáři tady. Dobrý, o žádnou jednotku jsem nepřišel. Jo, Etruská liga. Hihi. Děláme tady Římanům trošku buger. Good and noble friend. What an honor you do us. Rovno bych mohl dobít tady toto. Když se tady tak vtipně opustí. A tady je nějaká legie. Ale to nevadí. Ale tohle mě děsí, ty byly do třetí legie, desátá, první, čtvrtá a pátá. Plus ještě makedonská armáda, by to nebylo málo. Že? Prečo nie? Za tři kola už to bude hura. Nechcete už pochcípat, jo. Faction Rises. Narazili jsme na Etruskou ligu. Wow. Ještě navíc tady tyjo, můj bože, tohle je ale hrozný. To se mi vůbec nelíbí. A dání kapánek. Vím, že to vůbec k ničemu není, ale udělám to. To neudělám, tak tady. Škoda. Ale tohle jako... to vypadá hodně beznadějně v tuto chvíli. Asi to dobili, co? Ty vole. Ty krávo. Doufám, že se stáhnou, když jsem teďka tam začal dělat problémy v tom Římě. Doufám, že mi ho nesejme. Sakra. Ale možná jenom zraněný. No a teď se dívejte ještě. Oh. Pomoc. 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 Potřebuji pomoc, nejlépe nějaký třeba nějaký Prusy, aby sem došli s mušketama, to by bylo ideální. Protože takhle je to hodně špatný. Jo. Akorát Kralská konfederace trošku končí, jak se tak zdá. No ty brďo, ale to teda jsem teď vyděšenej trošku. Na druhou stranu pořád mám v záloze ten svůj trik, z kterého umělá inteligence nedokáže pochopit, to znamená dobývání měst. A ne nabíháme na bránu, to jako to je takový trik v mé záloze, ale jinak nevím. Jak bychom to mohli mít, co by barbaři zastavit? Takový. Pokud to teda všechno nejsou oštěpaři samozřejmě, že jo? Nebo lučišníci. No. Jo.
Mereuči byli opět zničení, chudáci. Jo, ten to tady rozdejchal naštěstí. No a tak jestli tady chtějí kempit, tak klidně můžou. Asi ho tady nechám pro jistotu. Zároveň s tím můžu dobít tohle město. Nemůžu. Ale můžu sejmout veterána. Sakra. Potřebuji, abyste se přidali do války proti Římu. Come speak so that the spirits can hear your words. Otázka si, já je k tomu přinutím, že? Jo. A ještě tady aspoň je. There's a good pork roasting for you, and better ale and mead set aside. But first, další své peníze obětu. By mohlo vyjít. Spirits would not let me rest easily if I gave you money and in the doing took honor. Dobře, když ne proti Římu, tak proti Where have you put your Veneciové? My friend, be welcome. The spirits of this place. Ti by mohli proti Římu jít, ne? Ti by měli být trošku. Ti ani tak nechtěj. Ani za ty prachy. Ale tak aspoň Etrusci, ale tak. Tam to dává celkem smysl u Etrusku. Moje vesnička je hotova. Já bych řekl, že ono se to staví postupně. Že vždycky jakoby takhle na okruhu. Tak já to zkusím zrušit toto, aby se stavilo jenom tohle, třeba to půjde. Jakože se to staví na přeskáčku. To bych mohl. A 22, tak stavíme i tohle. No snad se začnou stahovat, nebo tam zůstanou stát, to by bylo ideální. O, tady se chystá rebelie, to mě asi tak... Zbortíme to a postavíme tam něco jiného. My Sword Master's Boo. Já ne, Boo. Tak to by mohlo být všechno, ne zas. Vum, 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 vum. Ježíš už zas? Teď je sejmu tady svým špehem. Kuš. A je, hele, tam byla nějaká římská armáda. No ale pokud hodlají dobývat tu Noreu, tam jsou, že jo, tam je opevnění, tam by to mohlo být v pohodě. To vypadá taky děsivě pro Keltskou konfederaci, myslím, že Keltové končí. Tohle se mi taky moc nelíbí, jak tam rozmístí kolem ty armády. Těch mých měst, jako. Taky nevypadá příliš veselé.
Já se na Markomaně mě půjdu pomoct teďka. Aha. Aha, aha. Aha. Ale jo, tady tahle armáda by mohla takhle přijít dolů a bžž, takhle to přejet. Assassination mám pro tebe. Co to povede? Jo, dobrý, aspoň zraněn. To by mohlo dostat rank, ne? Ne? Bu. A proto. Ký dobrý. Tak opraveno, to jsem rád. I tam nedojdem, co? To nevadí. Protože mi ty hvězdičky se tady neukazujou. Zkusíme se jim ještě jednou. Škoda. Přinutili jednoho člena, aby se k nám přidal, taky dobrý. Construction complete. Sardes? O, to je někde tady, tyjo, to je, co netušíme, kde to je. Ani nevím, že to existuje. To nás ještě tolik ne... LOL, Etrusy, dobrý Řím. Já jsem si říkal, kde to je. Ta armáda jejich. Jo, tak dobrý, to se vylí. A právě z toho důvodu dělám ty jakoby státečky. Ty, ježišmarja, jak je ten správný. No zkrátka ty, já se nevymáčknu, to je jedno. Nicméně Římani ztratili Řím, takže už to nejsou Římani, ale třeba Neapolitané. To se mi líbí, to mi vyhovuje. Tam dost. Vidíte, už jenom 5 kol, to jsem rád. Hodně divný smích. Mi teda zvyšil keltskou tu, teda jako kulturu tady. Ach, tu asi jako stojím. Římani přišli o Řím. To bylo dobře investovaných 2700. Tohle už je horší teda, no. Are you crazy? Do toho se mi moc nechce, popravdě řečeno. No, ale asi jim budu muset pomoct, no. Nechápu teda, proč tam poslali jednu jednotku, jako... tomu vůbec nerozumím, ale dejme tomu.